nechtěla pracovat další do stejně silná. A proto jsem si přesla tu oblíbek Woodlova. No, a to je vychytávka. Tím Woodlova, když projedu tu hmotu, tak ta hmota vlastně, vidíš, má krásně stejnou ploštu všude. Skoro. Takže mám takovou placku a teď budu potřebovat tvůj pomoc, protože chci ukázat, že opravdu je to snadné a já do té placky budu potřebovat zatlačit tuto texturu. Takže přidej na tu placku a to si můžu přitlačit rukama, ale aby se obtiskla všude pěkně, tak ještě dobré jí čelit pálečem. Jinak ty textury můžou být různé vzory a motivy, to záleží na vás, dokonce můžete použít i razítka. Teď sundáme. A v podstatě vidíš, že krásně se nám ta textura utiskla. A v podstatě my si teď musíme z toho natexturovaného plátu vykrájet různé dílky. To bych zvolila čtvereček, ten je takový nejjednodušší a základní. Mám řekl, Monika, ale to trošku připomíná Vánoce. Samozřejmě. Takhle jsem zvolenkou tvořil linecké těsto. Vykrajuj, jako vzpomínej na maminku a vykrajuj, je to úplně stejný, takže pěkně jeden vedle druhého. Mám zavazovat? Můžeš, anebo můžeš nechat zvolení ty škvírky, mezi tím je to jedno, jak se ti chce. Čím víc necháš škvírky, tím víc kábel jde zvolovat. Takže takhle Petr bude vykrajovat, já jenom řeknu, že nemusíme složit čtverečku, můžeme použít jiná vykrajovátka, která nám pak budou navazovat na sebe. Ale nejpraktičtější jsou asi čtverečky a odelíky. Takže když to vykrojíš, si ten přebytečný materiál odebereš. Odeberu. Jo, krásně tady zůstává. A jenom se tady přitlačí, budou krásně na sebe. A teď tohleto je ještě pořád měkké, no. Aby jsme měli ten finální produkt, tak nepotřebujeme utíct. Takže to odneseme do trouby. Takže pečeme. 110 stupňů, 30 minut a prosím elektrickou troubu, protože plynové bohužel připalo. Při to pečení, prosím tě, nepotřebujeme nic. Vůbec nic. Můžeme to tam jenom cofnout a klidně si dát kafičko. Monika, a když se to upeče, nezmím to tak? Ne, tady mají tu výhodu, že tak, jak to, jakou barvu mají na začátku, tak takovou barvu a samozřejmě i tvar mají i potom upečení. Takže tady jsou tam upečené dílky a já ti tady ukážu, jak ještě ozdobně to směr, protože ten barem nevadá. Můžeš pracovat se mnou, tak já ti tady předám pár upečených, aby bylo vidět, že opravdu je to velice jednoduché a snadné. A my to budeme tentokrát zdobit pomocí stejného materiálu. Toto je vlastně modelovací polymer a toto je tekutý polymer. Vlastně je to stejný a tekutý ten stav. Já tady nalezu takhle do palecky. A když je to bílý, takže vlastně nic moc, ale my to připojí, obarvíme a na to právě používám ingousty. Tam nám čekají ingousty. Takže jaký mají složení ty ingousty? Jsou to alkoholové ingousty, to znamená, že doporučuji dlouho je nenechávat na vzduchu otevřené, protože prchají, je to vlastně pigment a ingousty.